Často dostávám novinářskou otázku, které je moje nejoblíbenější zvíře. Popravdě odpovídám, že všechny zvířata jsou něčím zajímavá a že to nedokážu říct. Když jsem ale před 22 lety do zoo nastoupil, tak jsem tehdy měl jednoho velkého favorita a to byl právě tygr. Konec konců, medvídek Pooh v tom má taky jasno. Medvídkovi Pooh se dočtete, že tygři jsou nejlepší na světě. Fajn. Takže tady ho máte, tak jak ho vidíme my, ne jak ho vidí medvídek Pooh. Charismatickou velkou kočkovitou šelmu, kterou asi nikdo nedokáže snad zaměnit s žádným jiným druhem zvířete. Zkrátka tygra opravdu zná každý. Taky mezi kočkovitými šelmami je unikátní v tom, jak je vybarvený. Podobně zbarvenou kočku bychom těžko hledali i mezi těmi malými. Je tam několik pruhovaných, ale žádná z nich není takováhle, jako je tygr. Když se teda bavíme o tygrech, tak začneme od začátku a začneme od další, tentokrát nenovinářské otázky, ale od otázky, kterou často mi kladou přátelé z řad zoo nadšenců. Jak to s těmi tygry vlastně, kolik těch tygrů vlastně máme? Tak tady na tom obrázku je taková klasika, která je ovšem klasikou, řekněme, pro mě, moji generaci, pro generaci, která vyrůstala s touhletou knížkou Velké kočky od Vráti Mazáka. Tam těch tygrů najdete asi tak tolik, kolik je na té perokresbě, respektive najdete tam o jednoho navíc. A všichni jsou tam vedení jako poddruhy. Takže kaspický, usurijský, jávský, sumaterský, ten jeden, co chybí, je balijský. Potom tygr indočínský, což je taxon, který zavedl do vědy o kočkách právě Vratislav Mazák. Tygr čínský, tygr indický. Můžeme dál. V roce 2004 nám to ale začíná komplikovat výzkumný tým, který opublikoval svou práci s prvním autorem Luo, ale je tam potom celá řada dalších men a na konci to poslední jméno je O'Brien, významný molekulární biolog, který se zabývá kočkovitými šelmami. A ti nám udělali takovýhle stromeček a když se na něj podíváte, tak to, co je na něm podstatné, je to, že se nám nahoře ten stromeček rozpadl na dvě větvičky tam, kde měla být jenom jedna. Tygr indočínský najednou ty vzorky odebrané od zvířat v různých částech areálu se najednou rozsypaly na dva klastry. A najednou nám tam přibyl jeden poddruh navíc tím pádem a to byl tygr malajský. Ten vstoupil na scénu v roce 2004. A jsou to všichni dříve indočínští tygři, kteří žijí na jih od šíje Kra na Malajském poloostrově. Můžeme dál. Začaly se objevovat další práce. Tahle ta v podstatě potvrzuje to, co jsme viděli předtím. Zase tygr indočínský, Panthera tigris corbeti a tygr malajský, Panthera tigris Jacksoni jsou na dvou větvičkách toho stromečku. A co je v téhleté Driscollově práci zajímavé, je
to, že on přidal ještě vzorky z dalšího poddruhu, se kterým ta předchozí skupina badatelů nepracovala. Přidal vzorky z tygrů kaspických. Vzal je z muzejních preparátů. A zjistil zajímavou věc, která není asi tak nelogická. Když se na ty zvířata pak díváte na archivních snímcích, tak vám dojde, že to tak asi opravdu je. Úplně nahoře, když se podíváte, má větvičku, na kterou se mu společně posadili tygři usurýští a tygři kaspičtí. V podstatě jako jeden a ten týž taxon, ať už je to poddruh nebo cokoliv jiného. A Driscoll zkrátka dospěl k tomu, že vyhubení kaspičtí tygři vlastně dodnes s námi žijí v podobě sibiřáků, protože jedno jsou. To pak má docela jako důležitý konsekvence například v tom, kdybychom se rozhodli vysazovat zpátky tygry do jejich původního areálu ve střední Asii, tak vlastně máme kde brát. Můžeme prostě vzít usurijské tygry a pouštět je do Kazachstánu. A to je ostatně i jeden z reintrodukčních plánů, který se objevil už před několika lety a který v Kazachstánu směřuje k tomu konečnému cíli, to znamená vypuštění tygrů zpátky do okolí jezera Balchaš. Ten projekt je mnohaletý a už mnoho let mu předchází rekonstrukce toho původního prostředí, protože chcete-li někam vrátit tygra, tak ho musíte mít kam vrátit. A ta základní podmínka, abyste ho měli kam vrátit, je ta, že se ten tygr musí najíst. Takže celý ten projekt začal od rekonstrukce původních populací velkých kopytníků, jelenů a asijských oslů. Tak. A tady Driscoll teda prezentuje i nějakou svoji představu, jakým způsobem speciace tygrů běžela. Jako úplně ten bazální základní tygr mu v té analýze vyšel tygr čínský, čili on od Číny hledá cesty, kudy asi mohli tygři migrovat, šířit se a jak se vyvíjely potom ty další poddruhy. Můžeme. A tady jedna fotka. Na internetu najdete pár fotografií kaspických tygrů, jak vypadaly. Jsou to taková vousatá zvířata a já mám v podstatě pocit, že pořád omíláme fotografie, pár fotografií jednoho a téhož jedince. Takže jsem sáhl někam trochu jinam. A tohle je fotka, kterou pořídil můj přítel Klaus Rudloff, fotka muzejní. Takže takhle asi ten kaspický tygr mohl vypadat. V roce 2014, ne, 17 dokonce, čili nedávno, přichází studie, která nám to ale všechno zbourá a strašně nám zkomplikuje život. Přichází britský muzejní zoolog Andrew Kitchener, zase s velkým týmem, teda nebyl sám. A pro IUCN kompletně zrevidovali pohled na systematiku všech kočkovitých šelem. Nenechali kámen na kameni a u tygrů dospěli k velmi kontroverznímu rozdělení. Zbyli jim tygři všeho všudy dva. Tady je máte. Vpravo ten malý ostrovní, zkrátka ostrovní, shrnuje všechny sumaterské, jávské, balijské. A ten vlevo, tygr kontinentální, shrnuje všechny zvířata od Malajzie přes Sibiř až po Turecko. Už to vezmu takhle nějak obloukem.
To je velký zásah, nejen pro zoologii jako takovou, ale taky pro nás, pro chovatele. Protože tohle by najednou znamenalo, že přestávají existovat subspecie, které chováme jako odlišné subspecie, co teda dál. Máme je smíchat v rámci toho, aby jsme si zvedli genetickou diverzitu. V podstatě určitě ne, tohle to neznamená. Pořád, když se na tygry podíváme, tak vypadají v různých částech svého areálu jinak. A pokud se o nich nebudeme bavit jako o poddruzích, tak se o nich zkrátka budeme bavit jako o jiné jednotce, se kterou ochranáři a tím pádem i chovatelé v zoologických zahradách, v záchranných chovech často pracují. A to je ESU, Evolutionary Significant Unit, jednotka významná z hlediska evoluce. Takže zkrátka tygr ze Sumatry, byť by byl součástí poddruhu tygr ostrovní, by pořád zůstal v rámci té sumaterské ESU a pracovali bychom s populací tygrů ze Sumatry dál jako s populací tygrů ze Sumatry. Stejně tak s usurijskými tygry, s malajskými tygry a s dalšími tygry v záchranných programech. Tahle ta práce tím, že byla přijatá IUCN, tak se stala velmi významná. Ale co je podstatné a je teď jako dost přijímaná, nicméně podstatné je to, že vyvolala obrovskou reakci a přišel další tým, jestli můžem, Honziku. Tady teda máme, jak nám ty červený, to jsou všechny ty, co nám poškrtali. Zelený jsou ty dva, co nám nechali. Ještě můžeš dál. Takhle by pak vypadaly areály. Zeleně, tygr kontinentální, žlutě, tygr ostrovní, to jsou teda dnes přežívající populace. Můžeš dál. No a dal se dohromady velký tým zase molekulárních zoologů, z nich první jméno v té publikaci je Liu. Ale pak jsou za ním úplně všechny ty podstatné jména v molekulární zoologii velkých koček. Driscoll, O'Brien, Ufirkina. Jsou tam zkrátka opravdu všichni a jich takovýhle zástup. A ty se pustili do velké analýzy svých starých vzorků, těch, který jsme si tam ukazovali, že analyzovali někdy okolo toho roku 2004 v týmu, který tehdy to první jméno v něm bylo Luo, teď je první jméno Liu. Vzali ty staré vzorky, který v roce 2004 ta publikace vyšla na základě analýzy jenom jedné části DNA, mitochondriální DNA, která se zkrátka tehdy dala snadno analyzovat. A udělali ty analýzy znovu, ale vzali i jadernou DNA, vzali i DNA Y chromozomů a postavili tyhle ty stromečky, které nás vracejí zase tam, kde jsme byli. Ty poddruhy jsou validní, tak jak jsme je znali, ty poddruhy platí a nemusíme propadat panice, nemusíme nic rušit. Tak. Tady je to ještě, jak mezi nimi vyšly zhruba vzdálenosti, takže jako vychází to velmi pěkně. Tam úplně vlevo máme Irbise teda jako srovnávací druh a pak už nám jedou ty poddruhy. Vidíte opravdu, že úplně nejvíc doleva, nejvíc stranou, nejvíc odlišný od všech ostatních se postavil tygr sumaterský a pak už jedeme tak, jak bychom to předpokládali. Tygr sibiřský s tygrem čínským jsou blízko u sebe, čili nepotvrzuje se ta kdysi Driscollova myšlenka, že čínský tygr je ten bazální pratygr. Taky to trochu odpovídá geografii, že? Tak, Honzo, skoč dál. A tady přišli s nějakou svojí vlastní verzí šíření, se svojí verzí, kde teda bylo to původní
centrum a jak běžely ty migrace, nejprve ta úplně prvotní migrace na ostrovy a potom další migrace na sever, znovu na jih, ale došla jenom na špici Malajského poloostrova a migrace na indický subkontinent. Tak si je zopakujeme, aby jsme v nich teda neměli zmatek. Indický, usurijský, indočínský, malajský, sumaterský a čínský, to jsou zkrátka ty žijící poddruhy, tak jak v podstatě tak, jak jsme je znali, a tak také zůstávají. To bylo ještě jenom jedno, aby jsme tam měli i tu mapu. Tak, a objevil se tam u indického tygra ten bílý tygr, takže kam s ním, co s ním. Když tohle jsou fotky, kterými půjčil kolega z Liberce, bylo to mimochodem velmi obtížné, ukázalo se, že zoologové zkrátka bílý tygry nefotografují. Nemohl jsem tady v kanceláři sehnat nikoho, kdo by měl fotku bílého tygra. A je to zkrátka proto, že zoologové neradi fotografují abnormality a domácí plemena. Honzíku, hoď mi tam další text. Tohle to je úplně v kostce základ historie bílých tygrů. Dneska najdete na internetu úplně obří texty o bílých tygrech, kde máte rozpitvanou historii zvíře po zvířeti. Existují plemenné knihy bílých tygrů. A tohle to je velmi, velmi, velmi jako zkrácený na vlastně tři události. Takže to berte s určitou rezervou, ale základ všech dneska žijících bílých tygrů v Evropě, ve Spojených státech, v Severní Americe, představují tahle ta tři zvířata. Mohan, samec odchycený v Indii a samec, který žil v chovu Maharáji z Révy, kam se dostal v roce 1951, první bílý tygr zakladatel. Teprve, když byl spářen se svojí vlastní dcerou, protože všichni jeho potomci, kteří měl, byli samozřejmě normálně barevní, splodil je s normálními tygřicemi, tak teprve, když byl spářen s vlastní dcerou, tak se v roce 58 narodili první bílí tygři v lidské péči. Byla to čtveřice koťat a jedna z nich byla Mohiny. Mohiny se dostala do Spojených států a je vlastně pramáti drtivé většiny, ne-li všech, ono se to nedá totiž dneska už přesně dosledovat, tygrů ve Spojených státech. Dostala se do zoologické zahrady ve Washingtonu v roce 1960. Je to takový absurdní příběh, kdy zkrátka miliardář kupuje washingtonské zoologické zahradě prvního bílého tygra mimo Indii. Indie následně ale couvá, protože si je vědoma, že je to jakýsi unikát. A dlouho se diplomaticky řeší, jak to bude nakonec Mohiny jako diplomatický dar, ale zároveň koupená, se skutečně do Washingtonu dostala. A tam byla připouštěná, ten původní plán byl trochu jiný, její partner měl být tygr, který byl odchycený v Indii, normálně zbarvený, Mighty Mo. Měla být s ním připouštěna a potom pářena s svými potomky z tohoto připouštění. Ale nakonec tenhle plán nevyšel a jejím partnerem se stal Sampson, který byl z poloviny její strýc a zároveň bratr. Ten rodokmen by se dal jako najít. Díky inbreedingu je to možný, aby byl zároveň někdo strýcem i polovičním bratrem. Jsou možný i horší věci v příbuzenské plemenitbě. A skutečně z těchto spojení
a následně z těchto spojení vznikl syn a následně ze spojení s tímto synem vznikají američtí bílí tygři první linie. Takže vidíte, že od začátku ta linie je opravdu ukrutně inbrední. Druhá americká bílá linie se objevuje v podstatě z ničeho nic v Americe. A nejde už o tygry indické, jde o zvířata, která byla částečně splozená usurijskými tygry. Ten první z nich, Tony, se narodil v roce 1972 u barona von Uhla. Jeho prarodiče byli sibirský samec a indická samice. Následně jejich dva potomci byli páření spolu a z tohoto zase spojení s příbuzenské plemínby náhodně vyštěpil bílý tygr Tony, kříženec sibirského tygra a indického tygra. Dneska je Tony zřejmě zapleten do rodokmenů, ne-li všech, tak absolutně drtivé většiny bílých tygrů zase v Severní Americe a v Evropě. Tím se dostáváme k tomu, zda je to divoké zvíře nebo není. Je i není. Samozřejmě, že v Indii se bílí tygři v přírodě vyskytovali a kromě chovu z révy se náhodně objevily i v dalších chovech. Takže opravdu tahle ta barevná forma se v nějakém naprosto minimálním procentu, spíš promile, objevuje v divoké populaci. Nicméně to, s čím dneska pracují zoologické zahrady, jsou vlastně tygři domácího plemene, bílý tygr, které vzniklo křížením bílých indických tygrů a bílých tygrů usurijsko-indického původu. Zřejmě díky těm usurijským tygrům máme dneska ty skoro úplně nebo úplně bílé tygry, protože i nejen pro tu nepřítomnost rezavého pigmentu, ale i pro nepřítomnost pruhování existuje gen, který zřejmě získali domácí bílí tygři právě díky těm sibiřákům, kteří jsou někde hluboce v jejich rodokmenu. Takže za mě bílý tygr rovná se domácí zvíře a jako s takovým je s ním zapotřebí pracovat z hlediska nějakého ochranářského chovu. Prostě ochranářskou hodnotu nemá. Pojďme dál. Když jsme u té ochrany, tak se můžeme podívat, jak to vlastně s těmi tygry je. Tak první, kam člověk sáhne, je červená kniha IUCN. Tam máme poslední odhady, poměrně staré už, aspoň pro laika, 6 let je hodně. Pro mě to je docela čerstvá věc, protože řada druhů zvířat má ty odhady v červené knize ještě daleko starší. Ono se těžko dělají velká sčítání, globální sčítání nějakého druhu každý rok, to prostě nejde. A když se na tyhle ty dvě mapičky podíváme, tak úděsná je hlavně ta první. To je změna mezi rokem 2006 a 2014. To, co je světle žlutě na ní, to je výsledek v roce 2014, zatímco v roce 2006 ještě tygrům patřilo taky celé to tmavohnědé území. A v roce 2014 už tomu tak zřejmě nebylo. Na té druhé mapičce je potom detailnější rozbor, kde tmavozelená barva znamená území, na kterých byla pozorována reprodukce, světle zelená barva je tam, kde byly tygři alespoň pozorováni. Oranžová barva je území, kde neprobíhalo sčítání a ta, řekněme, nevím jaká, kaštanová, to je území, kde sčítání proběhlo, ale nebyly zaznamenáni tygři. A to je prostě ošklivý. To je velmi ošklivý za pouhých 8 let.
Můžeme dál. Když se na to pak podíváme v číslech, tak já jsem nejdřív nahoru vypích, kde vlastně tygři žijí, respektive žili v tom roce 2014. Tak první odstavec je tam, kde jistě žili, druhý odstavec je tam, kde už pravděpodobně nežili a třetí odstavec je tam, kde už rozhodně nežili, přestože tam historicky byli. Vidíte, že ty území, kde tygři nejsou, že jich je mnohem víc než území, kde tygři zbyli. To taky není zrovna dobrý znak zdravé populace a druhu, který nemá problémy. A úplně v té druhé tabulce, úplně dole, tam už jsou čísla. A v tom roce 2014 existovaly čísla dvě. Číslo podle IUCN a číslo podle vládních odhadů. Je zábavný, jak si vládní odhady dokážou hezky přidávat o třetinu. Takže odhad IUCN byl necelých 3200 jedinců v roce 2014. Můžeme dál. A když to shrneme úplně od začátku v kostce, tak někdy na přelomu 19. a 20. století začínáme na 100 000 tygrech a potom přes tři tygří krize se dostaneme do současnosti. Ta první je svázaná hlavně s Indií. Jsou to 60. léta, kdy dochází k velkému zemědělskému boomu. A zkrátka tygři byli a Indie prostě startuje svůj rozvoj k dnešku. A tygři byli tehdy to poslední, co asi někoho zajímalo. Takže tam byl první velký propad. Pak přicházejí další krize v 90. letech a potom v tomhletom tisíciletí. Po té první krizi následovala v Indii velmi intenzivní reakce. Asi jste všichni slyšeli o projektu Tigr, kdy zkrátka ochrana tygra se dostala úplně do popředí priorit Indie a skutečně až do roku 1990 to vypadalo, že všechno se podaří zvrátit, otočit, ta populace rostla. Ale v 90. letech přichází další krize a následuje jí hned na to, na začátku tisíciletí, ta poslední. To už jsou krize svázané s Čínou a s tradiční medicínou a s pytláctvím. No a jsme tam, kde jsme. Jak jsem říkal, 2014, zhruba 3200 zvířat. O dva roky později WWF vydává nový odhad, který vypadal velmi optimisticky. Bylo to skoro 3900 zvířat, čili za dva roky nárůst, řekněme, o 700 jedinců. A zdálo se, že všechno krásně směřuje k cíli, který si vytkly státy, na kterých žije převažující většina volně žijících tygrů dneska. A to sice, že v roce 2022, kdy bude opět rok tygra v lunárním kalendáři, takže se podaří tu populaci téměř zdvojnásobit. Ale nevládní organizace Pantera v letošním roce udává pořád těch 3900 jedinců, 3800 jedinců. Za další 4 roky jsme se zkrátka nikam nepohnuli a je tím pádem velmi nepravděpodobné, že by tenhle ten ambiciózní plán 6000 tygrů v roce 2022 se podařilo dosáhnout. Od ochrany k chovu. Chov tygrů má tak dlouhé historické kořeny, že jsem se ani nepokoušel pátrat. Když si mi náhodně přišla do ruky publikace z londýnské zoologické zahrady k výročí jejímu založení, kterou nemůžu bohužel dohledat. A tam je stará historická fotografie, na které jsou první tygři odchovaní v lidské péči, právě v londýnské zoo.
A je to dávno, je to 19. století určitě. Od té doby se tygři a jejich chov někam posunuli. Dneska je jejich chov registrován mezinárodní plemenou knihou. Tohle je jeden z posledních ještě jejich papírových výtisků. Dneska už chodí jenom CDčko. Kromě mezinárodní plemenné knihy, kterou stále vede Lipská zoologická zahrada, tak existuje i globální záchranný program, který shrnuje nejen tedy tygry v chovech, ale stejně tak zahrnuje i zvířata ve volné přírodě a všechny instituce, které s nimi přicházejí do nějakého kontaktu. Já jsem tam ještě sfotil dneska záležitost, která je ze 60. let, a tím se ještě jednou vrátím k tomu, kolikže těch tygřích poddruhů vlastně je a pro nás, co je klasika, nemusí být klasika pro ročníky ještě starší. Když se tady podíváte, tohle je International Zoo Yearbook, ročenka, která vycházela každoročně, ještě vychází, teď už s obrovským zpožděním. A pro mě je to krásný připomenutí toho, kam se svět zoologických zahrad vyvinul. Jednou součástí této ročenky byla kapitola Odchovaná mláďata ve světových zoologických zahradách. A byla tam všechna. Prostě úplně všichni narození savci na světě se vešli na několik desítek stránek v roce 1960. Zahrad bylo málo a odchovy byly sporadické. Taky tam byla kapitola Vzácné druhy chované v zoologických zahradách. A tady máte souhrn populací několika tygrů, kteří byli tehdy považováni za vzácné. Nahoře je tygr usurijský, pod ním tygr sumaterský a ještě pod ním tygr jávský. Ale není to tak, že by všichni ti jávští tygři, a kdo ví, jestli vůbec nějaký, byli opravdu jávští tygři. Tehdy v 60. letech akorát čerstvě začal převažovat názor, že ostrovní tygři jsou zkrátka víc poddruhů, ne jeden. Do té doby byly prostě jedna sondajka a basta. Tehdy zhruba se začaly dělit na sumaterské, jávské, malijské. Takže některé zahrady zkrátka ještě stále označovaly své tygry jako jávské, přestože to byla zvířata ze Sumatry. Asi něco podobného, co nás potkalo o 45 let později s tygry indočínskými a malajskými. Můžeme dál. No a od historie světové pojďme k historii pražské. Těch šelminců v pražské zoo bylo několik a já samozřejmě nemůžu říct, že bych si je pamatoval. I když štěpničku v pavilon pro ptáky ještě stál, když jsem do zoo chodil, ale už nestál, když jsem do zoo nastoupil v roce 1998. A tenhle ten starý ptačinec byl vlastně původně šelmincem a úplně nejpůvodněji domečkem pro lvici šárku. Tady je jedna z mála fotografií, které se dochovaly v našem archivu. A v podstatě hned od počátku vzniku zoo už v něm bylo několik tygrů. Byla to dvojice Mitau Bengali, kteří se rozmnožovali nejméně do roku 38, možná do roku 39. Minimálně Mitau byla indická tygřice, Bengali byl možná kříženec, nevíme, těžko se vracet takhle daleko do zpátku. A ubezpečuju vás, že z fotek se tygři určovat zkrátka nedají. A ten třetí byl tygr Franz, uváděný tehdy v jandových evidenčních kartách jako tygr sibiřský, ale také je o tom dneska pochybnost, zda to opravdu byl čistokrevný usuriec. Pojďme dál. Už ve 30. letech vzniká šelminec pod skalou, ten si zase pamatuju jenom jako návštěvník. A takhle si ho zkrátka řada z nás pamatuje, takhle to bylo.
a zvířata v něm žili až do přelomu 80. a 90. let. Můžem, Honzíku? Demolice v letech 91-92, v roce 91 odstřel, v roce 92 potom dočištění té plochy a nakonec z ní byla takováhle venkovní zahradní záležitost a dneska jsou tam skalní ibisové. A co z toho starého Šelmince je tam vlastně vidět, už jsou jenom ty betonové pilíře, které měly udržet sesouvající se skálu. Ty zbyly. Můžeme dál. Mezitím vzniká další záležitost pro tygry a tady jsou staré fotografie, jak ten pavilon vypadal. Bláža se usmívá, vzpomíná. Výběhy a pavilon pro tygry usurijské. A dneska jsme s pamětníkem, s Zbyňkem Šíšou, smejčili v archívu, projížděli jsme kapitolu Výstavba a údržba ve starých gazelách a nebyli jsme schopni najít datum, kdy byli Sibiřáci zprovozněni. Pak nám pomohla Bláža, která zkrátka je autorem tohoto data, takže od teďka to je prostě 1983 a je to na vás. Takže tenhle ten objekt máme dodnes a známe dodnes. Já jsem trochu zmenšil tu spodní fotografii, kterou jsem tam dal lehce škodolibě, protože tak si já ten objekt pamatuju já jako malý dítě. Hrozně dlouho rozestavěný a s tou tabulí zde vznikne expozice tygrů usurijských. Hrozně dlouho jsem se na ní těšil, pak byla. Honzo, můžeme dál? No a tohle je takzvaný nový Šelminec. Já jsem vzal tyhle jeho starý záběry, protože on vlastně taky už nevypadá vůbec tak, jak původně vypadal. Zmizely klece, které jsou na té straně východní, abych to řekl dobře. Tam, kde byly levharti, jaguáři, rosomák v té přední kleci. Výběhy jsou dneska osázené, nejsou to zkrátka velké travnaté plochy s několika kmeny a kameny. A proměnily se i vnitřky od těch kachlíkových přes mezistav, který byl příliš velká divočina, až po ten stav dnešní. Pojďme dál. A tam mi utekla jedna fotografie, kterou jsem měl ještě někde vykopanou, kterou jsem strašně rád našel. A nebo jsem ji na poslední chvíli dal do nějakého jiného slajdu. Možná ještě uvidíme. Ještě jedné stavby pro tygry a to byly klece, které dneska neexistují. Dneska v tom místě stojí domeček pro makaky magoty a já si v těch klecích pamatuju plejádu zvířat. Karakala, irkutské rysy, irbisy, pumy, ale taky sibirské tygry. A strašně jsem se tam bál jako dítě chodit, protože to bylo zkrátka mříž blízko u návštěvnické cesty a tygr vlastně v úrovni dětského obličeje. Takže jsem byl rád, že jsem na tu fotku v tom archivu narazil, myslel jsem si, že vám ji ukážu, škoda. Někam jsem ji zašantročil. Pojďme od historických staveb k historickým zvířatům. Než jsme dospěli do stavu dnešního, tak zahradou prošli zajímaví tygři, kteří se už nikdy nevrátí. Byli to tygři indičtí. Když se podíváme na další záběr, tak tam budeme mít poslední opravdu indické tygry, kteří se dostali do pražské zoo v roce 1959. Vidíte, že jméno Mohan se zkrátka objevuje v Indii v chovu tygrů zas a znova. Takže byli to Mohan a Maya. Tahle ta zvířata tady strávila asi 6 let, pokud si to dobře vybavuji. Nemnožila se.
Odešla pak do jiné zoologické zahrady a celý chov indických tygrů v Evropě vlastně zbankrotoval na základě toho, že zvířata, která asi původně v mnoha případech i byla skutečně tygry indickými, tak se v Evropě postupně prokřížila, objevovaly se, respektive byly popisovány další kontinentální poddruhy tygrů, jako byl indočínský, ale tygři se i míchali mezi sebou horším způsobem. A vlastně v 90. letech Evropa dospěla k tomu, že čistokrevné tygry indické nemá. A Zoo Praha teda rozhodně už od 60. let pokus, který tady byl někdy v začátku 90. let, a to byly takzvaní indičtí tygři z Gensendorfu, tak byli jednoznačně kříženci. Jeden z nich, Mája, Májinka, se sem ještě vrátila na dožití. A tím se ten příběh úplně uzavírá. Dneska už si indického tygra z Indie zkrátka nedovezeme. V rámci toho globálního plánu si zoologické zahrady a regiony ve světě rozdělily ty poddruhy tygrů nějakým způsobem a pro Evropu ten indický nepřipadá už v úvahu. Můžeme dál. Zvíře ještě vzácnější, které tady bylo taky nedlouhou dobu. Tygr čínský Moni ze zoologické zahrady v Pekingu, kterého se nikdy nepodařilo dopárovat. A možná, i kdyby se to povedlo, tak by to k ničemu nevedlo, protože si pak řekneme u sumaterských tygrů. Z jakého důvodu? To byl vlastně jediný čínský tygr, který se dostal do českých zoologických zahrad. Bylo tady ještě jedno zvíře z Číny, ale není jasné, co to vlastně bylo za tygra. A historicky v Číně najdeme areály hned 4 poddruhů tygrů. Tam zasahuje indický, indočínský, usurijský a čínský je tam domácí. Takže jako těžko říci, co to druhé zvíře bylo zač. Přišlo navíc jako kotě v podstatě a rychle uhynulo. Nedokážeme k němu nic říct. Čili Moni tady byl, dopárován nikdy nebyl. A tím tahle kapitola taky končí v dávnověku. A dneska víte, že čínští tygři jsou zřejmě vyhubení v přírodě, v čínských zahradách jsou zachováni v chovech. Ukázalo se na přelomu tisíciletí, že řada z nich jsou ale kříženci, kteří pak byli z chovu vyřazeni. Ten chov je velice imbrední. Část z nich byla odvezena do Jihoafrické republiky, kde probíhá takzvaný rewilding, kde zkrátka žijí v přírodních podmínkách, učí se lovit. Při posledním reportu, která tahle ta organizace Save the China's Tiger vydala, tak měli 19 zvířat, pokud se nepletu, ale je to informace 2 roky stará. Každopádně zvířata se tam množí, zvířata tam loví a zase by se mohla vracet, ale je to stejný problém jako s tygry v Kazachstánu. Chceme-li tygra vracet, tak musíme mít kam ho vrátit, musí se tam nažrat a musí to být dostatečně velká plocha na to, aby se tam těch tygrů vešlo nějaké minimální množství, které zajistí fungování populace. Můžem. No a teď už se dostáváme k tomu, co vede až k dnešku, k sibiřákům. První zvíře přichází, pokud tedy pominu toho nejistého France, tak první zvíře přichází z Pekingu, následně z moskevského zoocentra, další dvě, a to už jsou zvířata, která se zde začala množit a zvířata, která vlastně položila slávu chovu sibiřských tygrů mezi 60. a 80. lety Zoo Praha. Zvířata, která stála u toho, že pražská zoo po krátkou dobu měla plemenou knihu pro tenhle ten poddruh, ale ten pokus nakonec se nezdařil a ta plemenná kniha se odstěhovala z České republiky. Tehdy z Československa, odstěhovala se do Německa, nemýlím-li se, a vlastně na ní navazuje ta Lipská mezinárodní plemenná kniha všech poddruhů tygrů. Tak, tam je taková
krátká statistika, myslím, že můžeme jít dál. A to už jsou zvířata nám nejbližší, zvířata, která s námi žijí. Teď, kdyby tam byl nějaký překlep v datech, tak mě nebejte, doplňoval jsem to teď ještě odpoledne, ty data, a dost jsem se u toho vztekal, protože mi padal náš evidenční program. Takže doufám, že je to dobře. Ta zvířata k nám přišla s vizí, že znovu půjdeme do reprodukce s usurijskými tygry. Nicméně samec Rádža se bohužel začal propadat na genetickém žebříčku, který se každý rok přepočítává a závisí na tom, kolik má každé zvíře žijících příbuzných, a dostal se už do té skupiny zvířat, která jsou v současné době v programu zařazená jako nechovná. Takže bohužel máme, ta pauza se nám zvětšuje. Arilata už přišla k němu vyloženě jako sociální partnerka a ta je někde těsně kolem té čáry, která dělí ty chovná a nechovná zvířata. Naposledy byla o jednu, dvě pozice pod ní. To se samozřejmě vždycky mění na základě toho, kolik zvířat nad a pod uhyne, kolik se narodí těm zvířatům doporučeným nad. Takže zase se to změní teď na konci roku. Čili jsou to vlastně jenom zvířata, která tady fungují jako sociální partneři. Můžem dál. Druhá kapitola, která má stopu výraznou až do dneška, jsou tygři sumaterští. Všechno začíná první dvojicí Hradus a Mahulena z Tierparku Berlín, která zůstala bez potomků, a to zejména proto, že Mahulena cca rok po svém příchodu se omylem dostala do jednoho boxu s čínským tygrem Monim, který ji zabil, a proto jsem říkal, že je otázka, zda by Moni vůbec byl dopárovatelný, zda zkrátka to nebyl jeden z těch kocourů, kteří se chovají ke kočkám agresivně a vlastně do chovu nejsou použitelní. Nicméně na tyhle ty první dvě zvířata navazuje další řada těch zakladatelů našich. Jednak opět z Tierparku Berlín, jednak z Rotterdamu, tak jak to máme ve zvyku a rádi opakujeme jména, na která jsme si zvykli a která máme rádi, tak tam najdete Radúza je dvě a Mahulenu dvě. Ty dva páry, berlínský a rotterdamský, tady žili, množili se, měli odchovaná koťata, a bohužel většinou, tak jak fungovali, tak dobře fungoval spolu berlínský s berlínským a rotterdamský s rotterdamským, čili zvířata příbuzná. Nedokážu zapátrat do minulosti, proč jsou to 70. 60. 70. léta, takže nedokážu říct, nicméně rozhodně tam byli odchovaní potomci, což je podstatné. Do dneška těch Sumatránů bylo 49 v naší evidenci. Já jsem rád, že další koťata jsme měli, ještě tady sedí aktivní odchovávatelka těch posledních, a doufám, že ještě další budeme mít. Pro mě je ten sumaterský tygr zvíře, který instinktivně považuji za tygra, který je nejvíc ohrožen, i když to teď jako tak úplně nevypadá. Prostě tím, že je to tvor, který žije na ostrově, to je vždycky špatně. To ostrovní prostředí je vždycky velmi limitované a dobře vidíme, jak se vyvíjí prostředí v Indonésii. Jáva je v podstatě pro tygry poušť. Sumatra zatím přežívají, ale je otázka,
jak dlouho. Pořád se bavíme o tom, že ty jednotlivé populace nebo jednotlivé populace poddruhů jsou v řádu stovek v přírodě, což je prostě málo. Čili jsem za Sumatrány rád a jako určitě tady s námi zůstanou do budoucna. Takže pojďme se na nějaké další podívat. Tady jsou jedny z těch odchovů prvních a potom jeden z těch recentních, ještě teda ve starém tričku, ale tygr samozřejmě ve svém zcela recentním tričku tygra sumaterského. Pojďme dál. Takhle potom to vypadá, když jsou ta koťata větší. Tohle nám zkrátka dělá radost, tohle je prostě takový bonus k naší práci. Můžeme dál. A tohle jsou tvorové, kteří jsou tady s námi teď. Falko, odchovaný u nás. A jeho koťata, která se tady narodila, tak jsou vlastně třetí generací sumaterských tygrů narozených v Praze. Ty po té otcovské linii je to Dustin, Falko a potom tedy Falkovi potomci. A kočka Sinta z Londýna, samice, která je velmi vysoko na tom genetickém žebříčku, ale která už si tady na nás zvykla. Zvykla si na prostředí, nicméně z hlediska chovu jsme se zatím nikam neposunuli, takže pro koordinátora už to znamená v letošním roce to, že Sinta se zkrátka posune někam jinam, k jinému samci, do jiného prostředí. Uvidíme, zda jí to pomůže. K nám by příštím rokem měla přijít místo ní náhradou jiná samice a Falko ještě stále dostane doporučení pro reprodukci. S tím, že doporučení pro reprodukci jsou zase záležitost, která je nějakým způsobem omezená, takže zatím bude mít Falko s tou budoucí partnerkou doporučení pro jednu reprodukci. Uvidíme, jak se potom to bude vyvíjet dál. Tak, a můžeš dál. No a tady je ta záležitost nejčerstvější. Tygři malajští s komplikovaným příběhem. Tady hned jsme skočili na ty dva současné dospěláky, na Johana a na Baňu. Ten příběh ale začíná s jiným zvířetem, jestli mě můžeš posunout. A to je ta tygřice dole, Rádža. Zvíře, které k nám přišlo ze zoologické zahrady v Hale, která vlastně na začátku letopočtu importovala tři malajské tygry z Malajzie. Tehdy se ještě domnívali, že jde o tygry indočínské, pak teprve přišel ten zlom v tom, že byly malajští tygři odděleni jako samostatná subspecie. A ještě vlastně v té době jsme se začali bavit o tom, že by bylo hezké, kdyby odchovaná koťata našla cestu i do Prahy. Proč? No, protože přijeli jako tygři indočínští a tygr indočínský je produkt českého zoologa Bratislava Mazáka. Takže proto si zaslouží, aby tady s námi byl. Takže tady s námi je, jenom se nám poněkud transformoval. To ani Vráťa Mazák nevěděl a my jsme to na začátku tisíciletí taky nevěděli, jak to vlastně s indočínskými tygry dopadne, že se z nich vyloupnou malajští tygři navíc. Takže jsme skončili u malajských, nikoliv indočínských tygrů. A protože celý evropský chov byl vlastně postavený na těch zvířatech ze zoo v Hale, tak já jsem se velmi snažil dovést zvíře nepříbuzné z Asie, což se nakonec povedlo. A je to pro mě jedna z takových těch bolestných historek, protože Kavi, který k nám přijel, měl všechny předpoklady pro to, aby se do evropského chovu zapojil a nikdy se tak nestalo. Protože Kavi se vyprofiloval právě do toho agresora, který není spojitelný se samicemi.
Z důvodu toho, že byl pro tu populaci mimořádně významný a protože podobné transfery velkých koček mezikontinentální jsou zkrátka logisticky obtížné, formálně obtížné a drahé, tak jsme se snažili i metodou umělého oplodnění, nicméně umělé inseminace u velkých koček nejsou snadné a ta úspěšnost je dost nízká. Nikdy se nám to nepodařilo. Dneska kavy dožívá v jedné francouzské zoo a je to teda už tygr, který je za zenitem věkovým. Ukazují se některé aspekty, které mohly vést k tomu jeho chování. Má vysokou, velmi, velmi vysokou hladinu testosteronu. Zřejmě za ně může nádorové onemocnění, které má. Takže vlastně od začátku to byl špatný tah. Ale to dopředu nikdy nevíte. Vždycky je to tak, že trochu kupujete zajíce v pytli a teprve, když toho zajíce dáte k zaječici, tak se ukáže, jak to bude. Na Borneu, kde se narodil, tak žil se svými sourozenci jako naprosto bezproblémový, bezkonfliktní jedinec. Tak, pojďme dále. Nicméně, přece jenom jsme se dočkali, aspoň s pomocí tedy zvířat z toho evropského chovu, byť je ten chov inbrední, tak každý malajský tygr se počítá. Populace v přírodě je dneska dramaticky nízká, odhadem 120 až 180 dospělých jedinců, to je nic. Takže třeba se nám ještě jednou budou tahle ta zvířata hodit. I chovatelé v Malajzii dneska chápou, že s tímhletím poddruhem to zkrátka je také nahnuté a snaží se nějakým způsobem maximalizovat efektivitu reprodukce v jejich chovech s tím, že si za vzor berou čínské chovy pandy velké. Tak uvidíme, jestli se dostanou do podobného stádia. Tak tohle jsou tedy naše dvě koťátka. Věřina koťátka, Bulan a Vanita, a myslím, že můžeme skočit zase kousek a můžeme si srovnat vlastně tu historii a současnost, co se liší. No tak liší se třeba to, že těch tygrů odchováváme velmi málo ve srovnání s minulostí. Když se podíváme na ty roky, které byly extrémní a nejextrémnější byl rok 1975, tak v jediném roce pražská zoo odchovala od dvou tygřic 10 koťat ve 4 verzích. To znamená, že vlastně v jednom roce se koťata narodila, byla odstavená, narodila se další. To je dneska rychlost, kterou prostě si nedokážeme představit, protože se snažíme koťata udržet u matek do toho přirozeného věku disperze, tak jako je to v přírodě. Koordinátor by rád viděl, kdybychom to zvládali do 2 let, ale ve 2 letech už je leckdy ta matka spruzená, takže leckdy jako to, co zvládneme, je rok a půl. Ale rozhodně ne 2 vrhy za rok. To prostě opravdu dneska nikoho nenapadne. Další důvod, proč máme mnohem méně odchovů tygrů, je ten, že vlastně ten chovatelský prostor Evropské asociaci jsme zaplnili a můžeme odchovávat jenom tolik koťat, kolik starých jedinců uhyne, nebo o maličko více jako nějakou rezervu. Tím pádem tygřice mají doporučení na 2, ale někdy taky jenom na 1 reprodukci za život a i ty geneticky nejvzácnější zvířata mají protažené ty intervaly mezi porody. Takže zkrátka i z tohohle toho důvodu je nereálné, že bychom odchovávali tygry v takovémhle obrovitém množství, jako to bylo kdysi. To, co samozřejmě taky je jinak, dneska ten chov je kompletně bezkontaktní.
byl už v minulosti. Tohle je žánrová fotka z archívu, která je zkrátka o specifických jedincích, u kterých to bylo možné. Já odhaduju, Blážo, nevím, jestli mi pomůžete, že to jsou některý z těch uměle odchovaných koťat, jenom už teda ve věku prakticky nekotěcin. Nevíte? Co? Nevíte tyhle ty dvě zvířata konkrétně. Čili ani v těch 60. letech tohleto nebyl samozřejmě u nás standard, ale dneska jsme už opravdu úplně bez kontaktu. A taky jsme opustili umělé odchovy, právě proto, že už nebojujeme dneska o každé jednotlivé mládě, ale snažíme se o mláďata, která jsou odchována co nejpřirozenějším způsobem matkou, která mají zkrátka všechny tygří vzorce chování, mláďata, která se nepovažují tak trochu dílem za lidi. Můžeme dál, Honzo? No, takže takhle jsme dnes, čili vlastně to, co jsem předtím říkal o minulosti, si překlopte do opačného stavu a tak to běží dnes. Chov je bezkontaktní, umělé odchovy prakticky neexistují. K umělému odchovu se sáhne jenom pokud jde o nějakého naprosto výjimečného jedince z hlediska genetiky. A celý ten chov je dneska řízený, k tomu se ještě vrátíme, a je řízený proto, aby nějakým způsobem se vypořádal s nadprodukcí zvířat. Když tam byly ty tygři a učeň v jedné kleci, aspoň tak je ta fotka popsaná, že je to učeň, tak tohle je taková zajímavá statistika ze Severní Ameriky, která ukazuje, který druh zvířete je zodpovědný za jaký podíl bezpečnostních incidentů v severoamerických chovech. A tohle jsou všechny chovy, zoologické zahrady i soukromé chovy dohromady. Za incident se považuje nejen poranění chovatele, za incident se považuje únik zvířete, za incident se považuje zkrátka jakákoliv neobvyklá událost téhleté metodice. A vidíte, že jedno zvíře tam prostě úplně absolutně převažuje nad těma ostatníma, to je tygr. Pro nás je to memento. Mohl by se interpretaci těch dat člověk postavit taky tak, že dobře, tak tygři jsou za polovinou incidentů. Není to náhodou tak, že polovina těch velkých koček v amerických chovech jsou tygři? Není to tak. Není to tak. Tygři jsou zkrátka prostě v těch bezpečnostních incidentech v uvozovkách lepší než druhy ostatní a jako s takovými, s nimi člověk musí pracovat, musí prostě tohle mít pořád v hlavě. Musí je respektovat a musí jim vytvářet bariéry takové, které nepřekonají. A v podstatě naše názory se pořád jako vyvíjí k bezpečnosti blíž, takže bariéry nastavujeme. Všimli jste si toho třeba u výběhu sibirských tygrů, tuším předloni. A myslím si, že tyhle ty úpravy budou probíhat dál a dál, jak se nám bude zpřísňovat legislativa po celé Evropě. Můžem. A byly tam naznačeny ty umělé odchovy a to, že už dneska vlastně prakticky vymizely. Já jsem tady jako uloupil ilustrační foto. Tím Blážo nechci říct, že to byl tygr domácí, ale jako ilustrační foto jsem si půjčil tady tohohle toho tygříka uměle odchovaného, který si hraje s ovčáckou fenou. A tady to ještě vypadá všechno úplně v pohodě. A pak mi, Honzo, prosím, dělej další obrázek. To není on.
Ale je to taky sibirský tygr, je to taky kocour. A pokud si jeho dobře vybavuju, tak je to Mauglis na téhletý fotce. A Mauglis jsem zvážil, když jsem ho přivezl z plzeňské zoo. A vážil 205 kg. A já myslím, že jsem to tady říkal na přednášce, kterou jsem měl na podzim o velkých kočkách obecně. 205 kg se zkrátka nedá nijak fyzicky udržet. 205 kg evolucí designované na to, aby lovilo jeleny, divoká prasata, je něco, s čím se nedá pracovat jako s kočkou domácí. Prostě bohužel nejde to. Fakt jako, kdo říká, že to jde, tak si lže do kapsy a ta nehoda vždycky jednou přijde a ve chvíli, kdy přijde, tak má prostě rozměry dospělého tygra a to je prostě oproti rozměrům dospělého člověka nesrovnatelné. Takže tygr domácí pro mě nepřipadá v úvahu. Pojďme dál. To je zrada. To je zrada. Není. Je to animace. V pořádku. Já už jsem se lekl, že jsem vzal starou verzi, ve které mi chyběly obrázky. My jsme se bavili o tom koordinovaném chovu. V Evropě je to EEP, dneska se to čte jako EASA Ex Situ Program, neboli chovný program Evropské asociace zoologických zahrad Ex Situ. A my často reptáme, že zkrátka máme málo mláďat, protože, jak jsem řekl, náš bonus té naší práce je prostě v mláďatech a v předávání zvířat v podobě mláďat dalším generacím, ale tak to není prostě. Tu naší práci je zapotřebí nahlížet v celoevropském, u tygrů dokonce i v celosvětovém kontextu. A to, že nás nějaký koordinátor omezuje, tak prostě tak je. Omezuje úplně stejně i všechny ostatní. Někdy ne úplně stejně, ale v principu by to tak mělo být. A každý rok ten koordinátor vydává zprávu a instrukce pro ten následující rok pro celou Evropu. Pro nás, pro Ústí, pro La Flèche, pro Eskilstunu, pro všechny prostě. Všichni jsme zahrnutí a všichni jsme zváženi. Navíc to nedělá sám. Pust tam další. Není to čitelné, což nevadí, ale všechny ty modrý řádky jsou členové jeho komise. A celá ta komise, která je složená ze zástupců zoologických zahrad jednotlivých regionů, i Česká republika má svého zástupce, Honzu Vašáka z Jihlavský zoo, tak celá ta komise prověřuje rozhodnutí koordinátora, všechny jeho rozhodnutí procházejí touhletou komisí. Není to zkrátka jako úplný diktátor, který prostě něco diktuje, protože si to tak vzpomněl. Šoupej tam teď jeden za druhým, prosím. Součástí té zprávy je samozřejmě plemenná kniha, kde je jedno zvíře pod druhým vypočítaný. Součástí té plemenné knihy jsou doporučení k přesunům. Vidíte, tohle jsme třeba u sumaterských tygrů, že jich není moc. Ta populace je hodně stabilní a těch přesunů zkrátka není zapotřebí realizovat mnoho. Můžeme dál. Součástí je i tahle ta oblíbená, obávaná tabulka. V levém sloupci jsou samci, v pravém jsou samice a od zhora dolů jsou vylistováni podle indexu, který se jmenuje Mean Kinship, průměrná příbuznost. A ten udává, jak je ten, který jedinec příbuzný všem ostatním zvířatům v té naší populaci, v tom našem programu. Zvířata, která jsou nejvíc nahoře, jsou nejméně příbuzná, to znamená, mají nejméně potomků, sourozenců. Zvířata, která jsou nejvíc dole, tak to jsou ty nejběžnější geny v populaci. Čili ti nahoře dostávají doporučení k reprodukci, ti dole nikoliv.
Má to jednu, z mého pohledu, záludnost takovýho žebříček, respektuje jenom jednu charakteristiku těch zvířat a to je nějaká genetika, kterou se snaží každý koordinátor udržet co nejrozmanitější, protože každou příbuzenskou plemenitbou, každou ztrátou té genetické diverzity se ten genetický stav chovu zhoršuje a velké kočky jsou relativně hodně citlivé na příbuzenskou plemenitbu. Známe to nejen z chovů v lidské péči, ale známe to i z populací v národních parcích v přírodě, které jsou zkrátka omezené, malé. A příbuzenskou plemenitbou se v nich objevují podobné defekty, jaké známe z některých chovů. To, co by bylo ideální, by bylo to, kdyby koordinátor měl neomezeně času a neomezeně prostředků a mohl objíždět všechny svoje chovatele po celé Evropě a znal jedno každé zvíře a věděl prostě, jakou mají povahu, jak ta zvířata vypadají, protože se můžeme bavit nejen o tom, že zvíře může mít nějakou vývojovou vadu, tak to většinou každý poctivý chovatel svému koordinátorovi reportuje. Ty běžné genetické vady u velkých koček jsou třeba zalomené ocasy, nebo tedy vrozeně zalomené, nebo distorze končetin. U bílých tygrů je to ten známý strabismus, kdy oni vlastně nemají správně vyvinuté překřížení optických nervů, nemají správně vyvinuté to chiasma opticum. Takže o takovýchhle vadách samozřejmě každý chovatel reportuje, ta zvířata se pak vyřazují z další reprodukce. No ale můžeme se bavit i o povahových vlastnostech, o tom, že zkrátka některý tygr je agresor nebo nervák, který zkrátka přesun nesnese. Můžeme se bavit o tom, že některé zvíře je obézní, takže taky může mít sníženou pravděpodobnost zabřeznutí. Některé zvíře je naopak takzvaný naším žargonem schourek, nerost. Zvíře, které prostě z důvodů třeba chybně nastavené krmné dávky není v takové kondici, jaké bychom si přáli. Tohle všechno by bylo ideální, kdyby koordinátor věděl, ale prostě nemůže, není to v silách koordinátorů. Sám taky koordinuju nějaký programy, i když teda ne velký kočky. A dělám to ke své práci kurátora tady. Stejně tak to dělají všichni prakticky. To znamená, že tohleto děláme jakoby ještě navíc. Tu koordinátorskou činnost a nějaké jako ježdění po Evropě vůbec je iluzorní záležitost. Takže ten systém sice není optimální a má jako spoustu různých blech, který jsem tady vymenoval. Ale na druhou stranu, je to zatím ten nejlepší systém, který někdo vymyslel. On žádný jiný systém totiž lepší není. Takže nám nezbývá, než takhle fungovat a tenhle ten systém přijmout a nějakým způsobem být v tomhletom společenství. A samozřejmě vždycky chovatel může, pokud s nějakým rozhodnutím není spokojený, tak může proti němu vznést námitku. Není to zase prostě diktátorský režim z hora dolů, kdy jako jednou vydaný doporučení je nezvratný. Tak, co tam mám dál, Honzo? Další a další věci, jako doporučení k reprodukci, to je ta horní tabulka. Vidíte, že jich taky na ten rok moc není, protože, jak říkám, vykrýváme v podstatě mortalitu té naší populace. Pojď dál. Tabulka zvířat, které jsou vyřazený z reprodukce z různých důvodů. Může to být věk, může to být nějaká vada, může to být zdravotní problém. Proč je dobrý tyhle ty zvířata si vyhodit stranou? Protože když je potom vyházíte z té tabulky toho mean kinshipu, tak se vám okamžitě to pořadí v tom mean kinshipu přeskládá. A spousta zvířat, který by zdánlivě spadly pod tu červenou čáru nechovných, vyletí nahoru mezi chovní jedince.
kde by jim to chovné místo zabíralo místo zvíře, který sice má genetické předpoklady, ale nemá třeba předpoklady věkový. Po 15. roku věku se tygři rozmnožují naprosto výjimečně. Nemá předpoklady v chování, to může být kočka, která zabíjí koťata, nebo kocour, který zkrátka nedokáže pářit, kocour, který je agresivní. Nebo má třeba nějaký zdravotní problém. Takže i takováhle tabulička zvířat vyřazených je důležitá. A můžeme nakonec, a tohle je zajímavá věc, kterou začal ten chovný program dělat z mého popudu, začal sledovat počet tygřích kříženců v evropském chovu. Protože mnoho let diskutujeme o tom, že teda máme v Evropě dva schválené chovní programy. Program pro tygry sibirské, usurijské, program pro tygry sumaterské. A na ty máme prostor. Ono se to totiž nezdá, ale prostě prostor zoologických zahrad, už jsem to tady taky určitě říkal, je konečný a omezený. A aby ty programy měly nějaký smysl, tak by měly mít zhruba okolo 150-200 jedinců. A já jsem před lety začal tvrdit, že bychom sem ještě vměstnali třetí program, kdybychom se snažili. A myslel jsem na tygry malajské a bohužel to nakonec asi nedopadne. Ale kde jsem viděl tu skulinu, kde jsem prostě našel najednou dalších 200 míst, sibiřáků je 260, sumatránů je asi 130, to jsou už ty 400. Malajáci by potřebovali další 200 prostorů, kde je prostě vezmu. Ty nemůžu jako ubrat ani sumatránům, ani sibiřákům. Můžu je ubrat těmhle tygrům. To jsou kříženci v evropském chovu. To jsou bílí tygři v evropském chovu, kteří jsou kříženci. A zjistili jsme, že tady máme přes 200 dalších zvířat úplně zbytečně, který nám úplně zbytečně berou prostor. A ten chovný program s tím začal pracovat a vidíte, že jsme se někam posunuli na 150, ale za kolik let? Za 10. Takže než se dobereme k nějakému opravdu volnému prostoru, tak já budu v důchodu asi. Ale i tohle jsou věci, které musí řešit chovný program. Jak znechovnit tygry, který nám bránějí v ochranářském chovu jiných tygrů, kteří to potřebují. Tak, spoustu dalších jako aspektů má chovatelství tygrů v zoologické zahradě. Tygra je nutno bavit. Na to teď máme Markétu Lavickou, která nám vymýšlí pro tygry různé zábavy. Tygra je nutný i správně krmit a teď jako jsme právě ve fázi diskuze, kdy si vyjasňujeme, co znamená správně. Zkoušíme u našich sibiřáků už půl roku krmení ve větších dávkách a s větším množstvím půstů v týdnu, takže se krmí třikrát. A po počátečních rozpacích, tak jak jsme se o tom bavili s Veronikou Šejstalovou, která se stará o sibiřáky, tak to funguje stejně, jako fungovalo to předtím. Ty počáteční rozpaky byly jednak proto, že v některých dnech je to pro chovatele daleko větší objem masa, který musí zpracovat v těch dnech, kdy se krmí. Jednak protože za začátku zvířata na to přecházely s určitými trávicími problémy, objevily se průjmy, protože zkrátka skonzumovaly větší množství masa, než na který byli zvyklí. Nicméně žaludky velkých koček takhle stavěný jsou a asi bychom k tomu jednou měli dospět obecně k tomu krmení velkým objemem ob několik dní nebo až v tom extrému třeba jednou týdně. Takže pořád máme co vymýšlet v tom chovu. Pojď dál. A já jsem nakonec, mě to nedalo, a zařadil jsem takový pásmo fotografií. Zhruba mám pocit, že jsou 10 let starý. A je to jenom můj odhad, nejsem si tím jistý.
Já jsem říkal, že už máme ten chov úplně bezkontaktní, ale přece jenom jako je jedna situace, kdy se dostaneme mezi tygry, a to je, když tygry stěhujeme. Nebo když děláme nějaké veterinární vyšetření. Situace, kdy musíme tygry uspat. A narazil jsem na staré fotky, které pro mě byly natolik poetický, že jako pojďme si je proskákat. Takže začínáme tady stěhováním bedny ze zázemí, kde máme ty transportky uložené do tygří chodby. Vidíme tady některé významné jedince, jako například budoucího ředitele zoo Jihlava, zády k nám, ještě jako stěhovatele velkých zvířat. Pojďme dál. Je tam samozřejmě Věra, jsou tam moje záda taky někde. Nicméně ta první podstatná osoba, která se dostane do kontaktu s tygrem, je veterinář, který musí zvíře uspat. Tady už vidíte, že to zvíře má nějaké známky ataxie zadních nohou, že mu podklesávají. Tady už je zvíře ležící, téměř spící, s vypadlou střelou vedle něj, a pojďme dál. A zde ten, který musí prohlásit, že to zvíře opravdu spí, je veterinář. Je to jeho zodpovědnost, on je ten první vždycky. A vidíte v jeho ruce ten nepostradatelný nástroj všech chovatelů v Zoo Praha. To není k smíchu, koště je strašně důležitý, koštětem se ubráníte leckdy. Koštět je prostě všechno. Alfa, omega. Takže poklepání na uši, na oči, to definitivně prokáže, že ten spánek je opravdu hluboký. Můžeme dál. No a potom už přichází zakrytí očí toho zvířete. Na jazyk je připnutá ta sondička, která nám měří tep a měří nám hlavně sycení krve kyslíkem. Takže nám říká o tom, jak dobře nám to zvíře spí takzvaně. Můžeme dál. A probíhá řada rutinních aktivit, které se dělají nejenom při vyšetřování zvířat, ale dělají se i při každém stěhování, protože my se málo kdy jinak těm zvířatům dostaneme na podobné aktivity. Takže vidíte, že Roman kontroluje čip, vidíte, že odebírá krev, a tady vidíte tlapičku, tedy tlapu, na které kontrolujeme stav drápů a případně děláme korekce drápů. Pojďme dál. No a nakonec jde tygr na plachtu, na kterého vyneseme z expozice. Vyneseme ho až do bedny, tam ho zatáhneme. Zase většinou roli toho zatahovače dovnitř dělá doktor, protože si kontroluje zvíře a sleduje, jaký je jeho stav. A ten poslední krok je potom to probuzení tygra v bedně. A tygr zdárně probuzený odjíždí. Já jsem jednou zkoušel jako odhadnout, kolik jsme těch velkých koček takhle spolu s Romanem Vodičkou uspali, a prostě nedokážu to. Jenom vím, že to není méně než stovka, a asi ta horní hranice budou 200. Někde mezi tím to je. Ne jako jedinců, ale těch jednotlivých úkonů. A všechny vesměs úspěšně. Byť tygři jsou zrovna u veterinářů zvířata neoblíbená, mají sklony k různým dechovým pauzám, a musím říct, že máme veterináře, který je v tomhle tom naprosto špičkovej a dokáže tygry uspávat citlivě a přitom bezpečně pro nás. Pojďme dál. No a vidíte, že jako po 10 letech čas oponou trhnul. Tygři vypadají stejně. Veterinář má jiný tričko a méně vlasů, ale pořád jako je to on, kdo chodí první k tygrovi. A touhletou úsměvnou etítkou já myslím, že asi končíme, že tam hoď poslední slajdík. A za mě je to všechno. Děkuju.